Pojďme si do naší hry vložit zvuky. Jakým způsobem to bude probíhat? Vložení zvuku naštěstí není tak složitý jako třeba právě tadyhle texty, protože ty texty víte, že to má tři části. Font, font na text a potom tenhle ten blitting. Tady je to o něco jednodušší, takže pojďme se na to podívat, jak to funguje. První, co zase potřebuje, to stejně jako u toho fontu, potřebujeme nějaký zvuk. Já si tady nejdříve udělám složku třeba media si ji nazvu a tam si budeme dávat ty naše zvuky. Jo? A v učebnici, když se podíváte, tak tam máte odkaz tady na tu stránku. Tady ta stránka, jak vlastně funguje, tady máte různé zvuky a vy si je můžete stáhnout. To znamená, když tadyhle kliknete na Example Sounds, tak to neudělá nic jiného, než že to takhle sjede dolů a tady vás to hodí k Example Sounds. A to možná trošku zvětším. A tady si můžete takhle klikat a uslyšíte různé zvuky. Doporučuji si stáhnout zvuk, ať vám to neurve uši. Ježiš. To je moc hlasitý. Jo, takže tady si vyberte cokoliv, co chcete. Já teď sice na to klikám, ale vy to asi nebudete slyšet, ona ta nahrávka to asi nevezme, ale tyhle ty zvuky jsou jako v pohodě, takže máme tady vlastně dva typy, řekněme, jakoby zvuků, jsou to takový krátké zvuky, jako je třeba tohle noise, boom, a potom tady máme song, který potom můžeme použít třeba do pozadí. Jo, je to trošku něco delšího a my potom dáme, že ten song se má opakovat. Jo, takže teď pojďme dát jenom něco velice jednoduchého. Tak třeba tady máme boom. Když si představíte, že budete mít třeba tu naši tykev Harryho Pottera, která tam bude sbírat třeba ty mince, nebo tam najdeme něco jiného, tak ten boom asi jako nebude správný zvuk na to, když seberete minci, protože když seberete minci, tak to je právě to, co chcete, že jo. Kdybyste do té mince nabourali a ta mince vás mohla zabít, tak třeba boom už by byl správný zvuk. Jo, musíme na tím taky trošku přemýšlet. To znamená, já teď zvolím tenhle ten boom bez ohledu na to, co budeme dělat, jo, po tom budoucnu. Takže já zvolím boom. Tady vlastně vy, když si zvolíte jakýkoliv zvuk, jak si všimněte, že já takhle jak klikám, tak se mi tady nahoře mění ty ukazatele. Takže vy si můžete klidně dát například boom a tady si jako zremixovat. To znamená, můžete si vždycky, jo, a ono, všimněte si, že to ani nemusíte pouštět, ono se to rovnou pustí. Jo, takže tady takhle remixujte, jak potřebujete, já si dám na ten výchozí boom. A jakmile to budete mít zremixovaný tak, jak potřebujete, tak si tadyhle, si to můžete nějak nazvat, já to nechám, asi dám třeba jako boom a dám save wave. No a takhle to uložíte, víte, že to má konzultku V a V, no a dáte zobrazit a tohle je ten zvuk, který my vlastně potřebujeme, takhle se nám stáhnul a jenom ho takhle přehodíme do toho média. A máme to. Super, takže máme zvučík, fajn. No a teď už nám nezbývá, než ten zvuk tam dostat. Takže pojďme zase někam tady do toho nastavení, opět to nesmíme rvát do toho cyklu, takže je zase tady de facto na vás, kam to hodíme. Tak co, tak já to dám hned třeba ten cyklus, takhle, tak se zvuky. Tak a teď nám půjde čistě o přehrání, to znamená, já si takhle dám sound boom, ať je to nějak nazvaný. Tak a teď, co vlastně uděláme? První, co vás asi napadne, je to stejně jako u těch jako různých obrázků a fontů, potřebujeme to prostě nějak natáhnout, potřebujeme tu cestičku k tomu. To znamená, že napíšete pygame.mixer. A tady se na to podíváme, no tak asi to bude sound, ne? Jako nějaký zvuk. No a teď zase musíme napsat do úvozovek cestičku, takže jsme v main.py a řekneme jdi do složky média a tam najdi boom wav. Takže jdi do složky média, víte, jak už mi napovídá, a tam najdi boom wav. Jakmile mi to napojí, jak vím, že to mám dobře. No a tohle to je vlastně v pohodě, takže jsme ho nahráli. OK. Tak já tady dám nahrání zvuku. Tak a teď tady dám přehrání zvuku. Takže pojďme ho přehrát. Zvládáme sound, sound boom a teď dáte jenom jednoduše play. No a teď,
když to zkusíme pustit, no, tak ten zvuk by se vám měl přehrát. Víte, zase ty nahrávce spíš neslyšíte, ale skutečně se přehrál, takže to vlastně bumlo. Tak, super. Jo, takže máme tadyhle sound boom a vidíte, že jsme ho jednou spustili. My si potom postupně ukážeme, jak s tím pracovat, že vlastně potom, když třeba tady budeme mít tu tiktikev toho, teda tu dýni Harryho Pottera a ta bude prostě něco sbírat, tak jde vlastně o to, aby třeba ten zvuk nějaký, nemyslím ten boom zrovna, se by se měl ozvat kdykoliv, když se berete vlastně třeba tu minci. To znamená, tohleto my potom musíme nastavit, jako kdy se ten zvuk má přehrát. To znamená, když dojde ke kolizi toho našeho obrázku, ty naší, co jsme říkali, tykev, tak když narazí do té mince, ta dýně, tak vznikne vlastně kolize a v tu chvíli spustí ten zvuk. OK? Ale teď to zatím berte jenom takhle jednoduše. Další věc, která se nám určitě bude hodit, bude to, že když tadyhle si teď dáte, přidáte druhý zvuk, to znamená nějaký sound boom 2 třeba, řeknu, tak ho zase naloadujete, musíte ho mít pochopit v té služce media a budete ho chtít přehrát. Tak vy, kdybyste tady potom napsali takhle sound boom 2 play, což nám teď nebude fungovat, protože sound boom 2 nemáme, tak se přehrajou oba dva zároveň. To znamená, vaším úkolem hned v následujícím videu bude si tam přidat ještě další zvuk, tak jenom doplním, že tady vám přijde vhod Pygame Time Delay. A tadyhle už jste viděli možná, když to takhle najdu, tak on se tady snad objeví. Jo, jsou to milisekundy. To znamená, že když dáte tisícovku, tak 1000 milisekund je 1 vteřina. Takže tady bude spoždění 1 vteřina. Tady takhle dáte 2 vteřiny a teprve tady dáte ten další zvuk. Takže se přehraje 1, 2 vteřiny, to bude čekat, přehraje se druhý. OK? Takže tohleto byly zvuky. Doufám, že to bylo jasný a pochopitelný a všechno si procvičíme v následujícím videu.